Krásný dobrý den, milí diváci. Já mám opět tu čest vás přivítat ze studia, kde mám po boku Alžbětu Šorfovou. Ahoj, Alžbětko. Ahoj, Adriánko. Jak se máš? Co se změnilo od poslední doby? My jsme vlastně natáčeli v adventních nedělích. Mm-hmm. Změnilo se docela dost. Já musím zase tak nějak se vyjádřit, že je líp. A aspoň ty energie, které sem proudí, jsou prostě odlehčený a prostě děje se to, na co jsme čekali celou dobu a já po dlouhý době, po hodně dlouhý době zase zažívám pocit radosti a lehkosti bytí. A myslím, že nejsem jediná, že mi píše hodně lidí, co se děje, že najednou a tak zhruba, myslím, že od ledna, od února se to začalo jakoby dít nebo to začalo nabíhat a stupňuje se to, takže ti, co jako mají vyšší vibrace, to teď nemyslím, to nějak nedeklasuju, ale ti, co spíš mají víc tu hlavu v oblacích, tak už to vnímají, že opravdu jsou tady změny a začínají se radovat a je jim líp. Takže po dlouhé době doufám, že to vydrží co nejdýl a ty se taky tak hezky usmíváš. Je tady lepší atmosféra na planetě Zemi, aspoň teda nad našima hlavama. A pomalinku to se sedá dolů. To jsou dobré zprávy. To jsou dobré zprávy a ještě jednou zaklepu. Doufám, že se to už nezvrtne. Že to takhle bude pokračovat níž a až do naší tvrdý 3D reality. Ale já si myslím, že se o tom ještě pobavíme. Určitě, já tady na to mám připraveno zase opět pár otázek od diváků, kteří jsou velmi zvídaví, tak jestli souhlasíš, můžeme se na to vrhnout. Určitě, určitě. A já věřím tomu, že se zrovna na takovýhle téma ptali, protože to je vlastně naše nejoblíbenější a nejdůležitější téma. Můžu prozradit, že jo. Tak jdeme na to. Milá Alžběto, srdečný dík za vaši mnohaletou veřejnou činnost. Přes vše, co nás ještě čeká, jsem ve svém živlu a naprosto nadšená. Před lety jsem naopak měla pocit stojatých vod před bouří. Máte podobný pocit? Děkuji, Klára. Tak vlastně paní to přesně vyjádřila, jak by to vyjádřila já. Byly to stojaté vody a byly to takové až zahnívající vody. Někdy až nesnesitelný, takže se to opravdu lepší. Já jsem ráda, že to další člověk potvrzuje. Dobrý den, ráda sleduji váš pořad. Chtěla bych se zeptat paní Alžbětky, co by řekla o vzestupu naší planety Země a lidstva? Jak to vidí? Co se nyní děje s elitami, globálním mocenským systémem, které jsou nepřáteli lidstva? Zda a kdy vidí jejich konec a konec našeho útlaku? Děkuji a těším se na odpověď. S pozdravem, Anna Schubertová. Tak to je zajímavá otázka. Samozřejmě, jak už jsem minule řekla, že vlastně jednoho dne ráno se probudíme a bude tady klid a mír. A teď bych to malinko ještě chtěla poopravit. Ono se to začíná dít pomalinku, ale jistě to sestupuje dolů, vrstvu po vrstvě. Takže, jak jsem řekla, ti, co mají hlavu v oblacích, už se začínají radovat. Nicméně v té hluboké hmotě je to teda ještě dost náročný. To taky vidíme. Nicméně, co se týče elit, tam já úplně nemám jasno, protože ta politika nahoře se dost za těch posledních pár let změnila a mění samozřejmě k lepšímu, že ty původní destruktivní předpovědi nějakým způsobem se zeliminovaly a vždycky jakoby ten výsledek nebo ten zásah byl mírnější a tak to pokračuje. Tak já už se ani netroufám přesně říct, jak to bude s elitami. Jestli se to bude hroutit implozivně, to znamená samo do sebe, jestli oni tam mezi sebou se nějakým způsobem pozabíjejí, teď to myslím samozřejmě obrazně, nebo jestli oni zažijí nějaký aha efekt a prostě zkrátka dobře, ještě úplně nemáme jasno, protože, jak jsem řekla, ta vyšší politika se mění k lepšímu, k jemnějšímu, jemnějším procesům. Vlastně původně tady mělo zůstat jenom pár miliard, ne-li 100 tisíců lidí. To se taky změnilo. Sice ten odchod lidí je teď jako intenzivnější na různé nemoce a infarkty a mrtvice a tak. Nicméně fakt dochází k většímu a většímu zmírňování. Takže já si netrouflu, mám takové tušení a budu se snažit teď jakoby pravidelně to slibu po každý, ale je to stejně nepravidelný, protože já ráda předávám něco, když mám teda co říct a když nemám co říct, tak se mi moc nechce mluvit.
Ale budu se snažit o nějaký pravidelnější vysílání, protože ono se to začíná dít čím dál intenzivněji, rychleji. A snažíme se prostě odchytávat úplně ty nejnovější tendence tam nahoře, jak teda dál naložit s lidstvem. Nicméně k těm elitám se budu taky moc ráda vyjadřovat. No. Děkujeme. To se stalo. Zdravím, těším se na další rozhovor s Alžbětkou. Mě by rozhodně zajímalo, jak je to s tím přechodem do 4D. Máte nějaké nové informace? Hodně štěstí přeje Pavel Najman. Mm-hmm. My to teď nesmírně intenzivně prožíváme a samozřejmě sbíráme zkušenosti. Teď já nevím, jak kde začít. Já mám takový oblíbený vysílání s Tomášem Bordlem, ten vlastně taky zažívá přechod do 4D a tak se tak jako navzájem doplňujeme, jak to prožíváme a myslím, že vůbec nejsem jediná, ale takový ty první příznaky, o těch už můžu mluvit, jsou vlastně, že teda nejenom se nám zvyšují vibrace, až teda chvilkama jsme odpojení od nějaké té reality a je to neustále velká snaha se uzemňovat a vnímat tu realitu. Všechny těla na to reagují, i to fyzické tělo. Na to reaguje i to moje tělo, začíná reagovat na 4D. To znamená, že je, jako se víc vyživuje jinak než předtím, čili ta klasická strava, lednice, špajska, už ho tolik přestává zajímat jako dřív a potřebuje, když jsem jako díl víc naladěná na 4D, tak už schání jinou stravu, tu lepší, takovou tu energetickou. Ale o tom budu mluvit později, protože zatím jenom to testujeme. Oskušujeme, jak to na nás působí, jak nám v tom je. V podstatě je to stejná realita, akorát vlastně je to o vyšších vibracích, o tom, že jsme navibrovaný opatro výš, když to řeknu taky jednoduše. No a jedny z těch příznaků jsou, že třeba líp vidíš ostřeji, že ty barvy najednou vnímáš jinak, a máš, když vnímáš okolí, obzvlášť přírodu, tak vnímáš tam daleko větší mír a klid. Vnímáš tu hloubku toho všeho. Není to tak plochý, jako ve 3D. Vnímáš i souvislosti toho všeho, proč se tak děje. A jenom pozoruješ ty souvislosti. Tak jeden z těch příznaků je, vidíš ostřeji, slyšíš líp. Slyšíš i zvuky, které člověk předtím neslyšel. Jsou to tóny, jsou to i vibrace bytostí okolo nás. To je taky nesmírně zajímavý, kolikrát mám pocit, že mi tady neustále hraje okolo hlavy a to jsou třeba vibrace andělů, archandělů. To je nádhera. A dříve to člověk zažíval, ale jenom tak jako, když byl v kontaktu s těmi bytostmi, nebo to bylo třeba jenom na chvíli. A teď to zažíváš třeba celý den nebo celý dny. Další příznaky jsou, že se ti mění vědomí, začínáš i vnímat lidstvo, planetu, systém jinak. Máš ještě víc pochopení než předtím, ještě hlubší vhledy než předtím. A to hodnocení toho všeho, co se tady děje, se ti mění. Vidíš je víc v zákonitostech, v souvislostech. Už ani nemáš vůbec potřebu hodnotit nějaké konkrétní věci, konkrétní situace. Vidíš to prostě víc v souvislostech. To znamená, když to řeknu jednou větou, rozšiřuje se ti vědomí. A rozšiřuje se ti vědomí i vůči tobě samotný, takže i člověk sám sebe vnímá jinak, prostě v souvislostech. Dozvídá se o sobě daleko víc, než věděl, protože prostě je to tam mnohem otevřenější. No, tak to jsou ty moc hezky příjemné věci, ty náročnější věci, abych obrátila minci, protože všechno je o dvou kurkách a vždycky je něco za něco. Tak je to, že ty energie tam jsou silnější. Všechny ty bloky, které člověk v sobě měl, nebo programy, tak se samozřejmě tím zvyšováním vibrací dávají ještě víc do pohybu, čili je nucen je vyřešit, rozpustit je, odpojit je. A ono se to ale v té 4D relativně děje samo, protože to je jako, prostě tam se všechno zesílí. Jsi intenzivní. Čili co tam je nedokonalého, co tam je ještě, co tam nepatří, co nás je navíc, to znamená nějaký ten program,
blok a další všechny ty záležitosti. Viry. Viry, ano, to jsem chtěla říct. Tak to se tam dává mnohem rychleji do pohybu. V podstatě jakoby se to musí hned řešit, protože tam s těma velkýma blokama nevydržíš. Co jsem takhle slyšela od různých lidí. Já jsem teda začala už před 30 lety. takže moc tam toho zase naštěstí nebylo. Tak to bylo snadnější, ale co jsem slyšela od jiných lidí, kteří prostě mají velký zájem prostě už se navibrovat na vyšší vibrace, tak říkali, že to teda je opravdu jízda, protože všechno se ti začne zrychlovat, zintenzivňovat. Takže, jak tomu říkáme my, ta očista se prostě začne urychlovat. Je to jako, když projíždíš takovým velkým antivirákem? Jo, přesně tak, jo, ano. Ale my tím, že jsme si prošli zábleskama a tím vším, tak už nějak máme nazbíráno a nastaveno to, máme to snadnější. Je něco, co ti při těch procesech pomáhalo se uklidnit nebo to víc vnímat? Je to pro diváky, aby třeba nepanikařili, že se jim něco děje? Adriánko, co bych doporučila? Určitě každý problém, který se objeví v nás, tak okamžitě řešit. Když jsou to velké tlaky, tak je pouštět, rozdýchávat to, hodně chodit do přírody, hodně pít vodu. Samozřejmě. No je to tak, tak se tím papíval taky nevadí, ale jsme v Česku. Ale samozřejmě. A prostě, když vystane jakýkoliv problém, řešit ho. Uzvědomovat si věci a uvědomovat si, že to jsou programy, jsou to bloky, i když to nesmírně bolí, ale je dobré to pustit. A vlastně my máme obrovskou příležitost tyhle civilizaci v tom věku, se toho věku vodnáře, se toho zbavovat, pouštět to, propouštět to, odpouštět, odpouštět sám sobě, všem, kde se cítíme ublížení. A vždycky si říct, co já vím, mohlo se stát, že vlastně to byla jenom reakce na nějakou moji akci v minulosti, to jsem si vždycky říkala, já vlastně vůbec nevím, jestli, kde se cítím ublížená, jestli to nebyla nějaká zpětná vazba za moji minulost, že jsem někdy něco provedla. A teď se mi to jenom vrátilo. Tak jako držet střed, neustále držet střed, to mi vždycky ze všeho nejvíc a ve všech situacích nejvíc pomáhá. Ať je to teda ten vnější svět, kde se to všude mele, tak i ten vnitřní svět. Snažit se držet střed. A my tady v České republice máme k tomu velkou podporu. My jsme vlastně ve středu Evropy, že? V srdci Evropy. Jo, přesně tak. Ano, ve fraktálním poli, které nám v tom pomáhá. Dobrý den, myslíte si, že je tento svět ještě opravdu v pořádku a to, co se děje, je skutečné nebo iluze? Myslím tím opravdu směr a chování a vše, co nás jako lidi potkává. Pak bude ještě druhá otázka od pana Radka. No, fakt není v pořádku. Opravdu není v pořádku, ale tak to vidíme všichni. Já si vždycky vzpomínám, když jsem dříve dělávala regrese, tak jsme je často zabrousili do Atlantidy a vždycky si vzpomenu, že to je jak v té Atlantidě, že prostě civilizace prospívala, pak byla zavirována a teď nikdo to neřešil, takže ty viry v těch bytostech, v těch lidech se množily a pak prostě lidi si pak procházeli velkými strachy a destrukcí, destrukce všeho typu. No a vlastně Atlantida skončila, nebo ta civilizace skončila tím, že už se tady nedalo vydržet, protože prostě to ego už mělo takovou sílu. A ta destrukce byla tak obrovská, že prostě ta vyšší politika rozhodla, že prostě civilizace skončí, srovnají to ze zemí a postaví novou, která se taky moc nepovedla. Ale naštěstí dobrý řešení, lidstvo se bude transformovat a nedopadne to stejně jako minule, když to pokaždý vyhladíme a zase začneme s novou civilizací a zase se to nepodaří, prostě ta transformace je nejlepší řešení. Zkrátka dobře, připadám si jako v Atlantidě bývalý a kolikrát si říkám, už dlouho si to říkám, už aby byl bod zlomu, protože je to náročný. No, teď to sami vidíme, co se venku děje. Nemusíme se jenom na války, ale je to vlastně takový pelmel, to, že vlastně se tady vybíjí to zlo a snaží se prostě co nejvíc ještě urvat té energie pro sebe a uškodit a poškodit. Tak no a na druhou stranu ještě k tomu lidi mají vlastní transformaci, takže mají vlastní očistu. A to taky není jako moc veselý a příjemný.
Čili je to jak v obrovském kotli, kde s takovým polopekle. Ale naštěstí už konečně se dočkáme, nebo pomalinku se to lepší, od zlomu, který teda momentálně ještě v té hmotě není tolik vidět. Já když jsem četla slovo iluze, tak se mi vybavil film Matrix. No. Jak o něm ráda hovoříš. No jo, ale to temno strašně ráda vytváří iluzi, ale na druhou stranu my tu iluzu stejně žijeme, že jo. To se nedá říct, že jsme jenom v programu, protože to prožíváme emocionálně. Tak to taky prožíváš. A pak třeba jednoho dne to tady vypne a my pak budeme jenom sami sebou ve svým podstatě, ale přesto, že jsou to tady, že žijeme v nějakém systému, ale všude jsou systémy, po celém vesmíru se žije v nějaký komunitě, která má třeba neohraničený, ale taky je tam nějaký systém žití, takže a to je takový hodně, hodně nízkovibrační systém plný duality. Což to moc hezky. A druhá otázka pana Radka je, kdy podle vás přijde skutečně zlom a nastane konečně celosvětový mír a pokoj na Zemi ve všech sférách? Momentálně je zde cítit jen temno a zlo v kolektivních energiích. To teda je, ale jak už jsem říkala, a už to jsem řekla minule, že to jde pomalu, ale jistě, protože ta hmota je velmi těžká. Je to tady extrémně zavirovaný, extrémně. A to temno se snaží tomu ještě pomoct. Takže ten proces toho prosvětlování opravdu se děje vrstu po vrstvě. A jak se říkala, kdo to už má plný zuby, tak může si zvyšovat vibrace. Už jen třeba tím, že přestane jíst hodně masa. Nejlépe, když to úplně opustí. Je podle své kondice, podle svého způsobu žití. Když někdo mi řekne, já pracuji fyzicky tvrdě, chápu to, dá se ale jíst, dostat se jinak k bílkovinám a proteinům, než jenom skrze maso. Těch možností je hodně. Každopádně nemusíme hned přejít na zelenou stravu. Dá se prostě to maso nahradit jinak, ale to je první krok k tomu zvyšování vibrací. A samozřejmě další drogy, kouření, alkohol, to všechno schazuje dolů, stahuje dolů, vyřešit si vztahy. To je další věc, která nesmírně nás stahuje dolů, když nemáme vyřešený základní vztahy jako k sobě, v partnerství, v rodině. To všechno stahuje dolů. Nenávist, neodpuštění. Takže udělat si ve svém životě pořádek. Moc zdravím a především vám a celému vašemu televiznímu týmu moc děkujeme za vaši práci. Chtěla bych se zeptat, jak konkrétně vnímáte poslední a asi ještě o něco intenzivnější záchvěvy temné strany, jak to na nás zkouší. Myslím tím třeba i to, co je dobře skryté a zamaskované. A pak ještě od paní Jitky bude jedna otázka. No, to je zajímavý. Všichni vlastně řeší stejný téma, protože ono to téma teď momentálně nejaktuálnější. Teď ale nevím, co se mi paní ptala, Jitka. Jak to vnímám? Jak vnímáš poslední intenzivní záchvěvy temné strany i té skryté, zamaskované? No, ono v podstatě to mě děsí asi ze všeho nejvíc a jenom doufám. Protože to, co se je vidět, to stačí bohatě a to, co je skrytý, je ještě horší. Ať je to na úrovni politiky, to, co plánuje všechno, nejenom Evropská unie, ale po celý světě se plánuje, tak si říkám, bože, doufám, že k tomu nedojde, že si včas to začne obracet, takže vlastně to temno pracuje na plný obrátky už nějakou dobu a jenom čekáme, já se vždycky připadám jako v tom Matrixu, jak tam stáli v tom Sionu a čekali, kdy konečně to světlo se spustí až úplně dolů a kdy budou osvobozeni, ale už s obrovskýma ztrátama a přesně takhle to vidím. A kolikrát si říkám, nemohlo to jít trošku citlivěji, prostě ty ztráty už jsou obrovský. Těch poškozených věcí je hodně. Ať je to z hlediska politiky, z hlediska ale zemědělství, z hlediska zdravotnictví, z hlediska člověka, prostě to je jedno, z jaký strany to vezmeme, z hlediska přírody, o tom ani nemluvě, prostě je už hodně poškozeno a jenom prosíme, aby si pospíšili, protože nebo aby to už aspoň bylo zastaveno,
protože citliví lidi to vnímají a není nám to jedno a bolí nás to a snažíme se prostě nějak se s tím vyrovnat, tak zase jsem u té Atlantidy, na kterou si vzpomenu, že už to bylo v hrozném stavu a pak to zastavili. Hmm. Tak teď to nebude jako o zastavení, ale je to transformační. Takže to vnímáme vlastně všichni úplně stejně. Mm-hmm. Na to asi navazuje druhá otázka od paní Jitky. Poslední dobou se ve velkém kácí stromy, nebo se z nich dělají ošklivé pahýly, zbytečné ořezávání větví. Prý je to kvůli tomu, že stromy ruší 5G signál. Co si o tom myslíte? Mockrát děkuji a přeji moře síly, oceán pohody a nekonečno lásky. Tohle to je záležitost, která mě nesmírně bolí a nejsem, my jsme to mezi sebou sdílíme, co stromů se vykázalo ve městech i mimo města, v přírodě. Úplně nesmyslně a já úplně, všichni vidíme, že zatím stojí temno, zlo, který prostě nějakým způsobem se mstí. A bohužel na těch nejzranitelnějších, jako je příroda, zvířatek, o tom taky ani nebudu mluvit. Prostě zkrátka dobře, já to tam už nastavuju a doufám, že všichni to tak nastavujeme, že se to zase znova osází. Mm-hmm. A že se to odsází několikanásobně, že prostě se začnou sázet stromy ve velkým. To, co se pokácelo, samozřejmě to jde pomalu. Ty krásné duby a vůbec plnohodnotné stromy, které se pokácely a ještě teď naštěstí je období, kde se nekácí. Tak my se snažíme taky proti tomu bojovat, aspoň v našem okolí, kde tak okamžitě jsme chtěli od nich potvrzení, že mají povolení ke kácení. Teď jsme s nima řešili, jestli vůbec ty stromy je nutno kácet. Takže to bylo docela tragédie zimě a začátkem jara. A já jsem si říkala, jestli to není jenom u nás, byli jsme na Slovensku, tam to bylo taky. Jak jsem říkala před chvilkou, některé věci se budou muset dlouho okamžitě napravovat a některé budou trvat dlouho. A o to jsem říkala i minulým povídání našem, že nejvíc mě děsí, že všechny ty škody, co tady byly způsobeny, budou potřebovat čas, aby se napravilo. No, tak aby se napravili. Tak. Takže když vidíme, že se někde kácí strom, nemusíme se bát, můžeme tam oslovit ty lidi, jestli mají povolení třeba zavolat policii České republiky. Jak postupovat v těchto chvílích? Poradila bys nám? Tak my to někdy máme i radikálnější, protože prostě tam cítíme za tím, co tam je. Tak když nemají povolení o kácení, tak voláme rovnou policii. Mm-hmm. A ta to řeší samozřejmě. Pak máme už známý na ochraně přírody. Takže tam už voláme jednu úžasnému pánovi, který okamžitě to řeší a vystavuje jim pokutu a takovéhle věci. No. Takže první musí mít povolení o kácení. A odůvodněný samozřejmě. No, teď, co se dělo na Šumavě, to byla taky obrovská bolest, ale... Ne, tam bohužel to šlo z ministerstva a to se neměli šanci. To jsme dávali do médií, všude možně. A oni si to tam povolili sami. Hmm. Tak snad už brzy. Co tak snad zloží? Už brzy, ano. Dobrý den, milé cesty k sobě. Ve vašem vysílání už bylo řečeno mnohé. Přesto bych se ráda zeptala paní Alžbětky, jestli by mohla říct nejsilnější zážitek s anděli a jestli se někdy setkala osobně s někým, kdo si pamatuje alespoň část svého minulého života. Já si vzpomínám na svou první vzpomínku, jak asi 12-letá holka. Jsem v místnosti, řekla bych, že z dob dávných, v 18. století s babičkou a dědečkem. A mám i další vzpomínky. To je důvod, proč věřím v reinkarnaci. Mm-hmm. Prosila bych paní Alžbětku, kdyby mi k tomu mohla říct pár slov. Přeji vám všem krásné májové dny, ráda vás sleduji. Prostě jste úžasní, co pro nás děláte, jen tak dál. Zdravím všechny v cestách, především Alžbětku, paní divačka Ivča. Děkujeme. Co se týče těch inkarnací, asi nejčastěji to zažívají lidi. To skoro každý druhý člověk něco takového zažil, že třeba někam jede do ciziny, nebo i doma, někde prostě ve své zemi, zažije, že někam jede. A najednou má pocit, že to místo zná. A dokonce si vzpomíná na ty budovy, třeba že to stará část toho města, tak tam se to moc nezměnilo od té doby, třeba od středověku. Takže poznává tam ty budovy. Já jsem to zažila taky kolikrát ve Francii, v Řecku. Jsem to zažila, dokonce se nám stalo, že jsme se hledali ubytování, jsme tam byli autem. A
Tam byl takový statek. A já říkám, tak tady se musíme ubytovat, protože tady já jsem kdysi dávno bydlela, to místo si pamatuju, to byl takový starý statek, to byl. No a ty lidi, co tam byli, prostě byli neuvěřitelně, tak Řekové jsou vůbec jako to. No prostě zkrátka dobře, že jsme tam přespali, u nich jsem se tam nutila. Říkám, já jsem tady doma, prosím, máte smůlu, nechte mě tady aspoň do nás. Já na své tu energii zaspomínám se, pak zase pojedu. A oni byli tak hodní, že nás tam fakt nechali ubytovat. No prostě zkrátka dobře, to spousta lidí zažilo, že prostě někam přijedu a říkám, jo, tady to miluju, tady to znám, tady jsem prožila. A nebo taky se stává, že třeba k některým zemím nebo k některým místům máme takovou zvláštní averzi, protože jsme tam zažili velmi těžké věci, taky to máme s některýma státama, kde bychom určitě už nechtěli znova žít a tak. Takže to jsou takové první perličky nebo střípky toho, že teda zažíváme nějaký minulý inkarnace. Mm-hmm. A jinak toho je spousta, nebo se s někým setkáš, potkáš, my se známe. Mm-hmm. U obou dvou to naskočí a, mm-hmm. a pak už jenom třeba vzpomínáte, kde, kdy, jak a tak. No a co se týče těch andělů, já mám neuvěřitelné zážitky a možná jsem už jednou o ní vyprávěla, a ten tady můžu vzpomenout. To jsem měla dávno, to jsem ještě byla na škole, to jsem tenkrát si neuvědomila, že to byly anděle, ale prostě jsem přišla z tréninku, byla zima, my jsme tenkrát měli doma kamna, takže se topilo jenom v jedné místnosti. A natočila jsem si hrokou vanu, jsem byla promrzlá z výška, že jsme čekali dlouho na autobus, krátka a dobře. Prostě si natočila horkou vodu, karma šla na plný, taky se to jmenuje karma, ten přístroj na plyn, šla na plný to a já jsem měla obedněnou koupelnu a najednou se mi stalo, že jsem přestala dostávat kyslík, prostě, že ta karma, ten... To mě jak zasnul. Odebírá kyslík. A teď jsem byla v té horké vodě a pořád mi ta voda tam přitékala, protože jsem byla hodně promrzlá. A teď jsem jenom si pamatuju, to jsem byla na začátku střední školy, tak si pamatuju, že jsem myslela na to, že už asi nestihnu tu karmu vypnout, tu horkou budu zastavit. A já jsem nad sebou v té koubelně, vedle takovým starým domě, jsem měla okýnko a teď jsem si říkala, jestli stihnu si to okýnko otevřít, tak přežiju. A teď si pamatuju jenom poslední, a už jsem ztrácela vědomí, a poslední záblesk byl, že jsem tou rukou sahala po tom okýnko, jak jsem to okýnko nestačila otevřít. No a stalo se, že máma tak zhruba za hodinu přišla domů, ona byla v ten moment na hřbitově, takže se vrátila ze hřbitova a našla mě tam ve vaně, ale ona mě našla v prázdný vaně a karma byla vypnutá a špunt, ale na to byla taková ta stará kameninová vana, a špunt byl na opačné straně. Takže já jsem nemohla to jít vytáhnout. A ještě tenkrát si pamatuju, byla stará vana, starý špunt a ten se vždycky rovala, nemohla jsem ho vytáhnout ven. Vytažený špunt, vypnutá, a já jsem byla prostě v prázdné vaně, tak jsem samozřejmě okamžitě volala sanitku, protože jsem prostě byla bezvědomí. A tenkrát, když mě nesli do sanitky, tak já jsem se nalapala kyslíku a už jsem začala zase se probírat. No a mnoho let později, když jsem vlastně, když jsem byla otevřená, tak se mi ta situace znovu vybavila a já jsem viděla ty anděly, jak mě prostě zachránili, jak zastavili tu karmu, vytáhli špunt, protože jsem neměla šanci přežít. Tak to byla jedna z nejsilnějších situací, kterou jsem zažila s anděly. A já myslím, že jsem byla jediná, která tohleto zažila, že akorát si to neuvědomujeme. Bereme to třeba jako samozřejmost, nebo nám to ani nedojde, že tam byly okolnosti, které kdyby se nestaly, tak už dávno nežijeme. A na těch malých dětech to vidíme nejlíp. Když si říkáme, že ty děti jsou neustále v nějakém nebezpečí, jak si hrajou, skáčou všude. A tak si člověk říká, kdyby jsme neměli anděly strážní, tak ta inkarnace by byla poloviční. Možná ani to ne. Kdyby skončila v dětství často. Miluju anděly a kdyby jsme je neměli, tak vůbec nevím. Děkujeme všem andělům, že tě tady můžeme mít. Jo, to si nadřeli se mnou, to nebyl jediný zážitek, ale... Je to na seriál, jo? A myslím, že nejsem sama. A je to spíš o tom, kdo jak to vnímá, protože to je moje práce, tak já se tím zabývám, tak do toho někdy víc jako můžu vhlíd, prostě mám tam větší vhled, a nebo to prostě zkoumám a tak. I u ostatních lidí.
Další dotaz překládám ze slovenštiny do češtiny. Děkuji za možnost položit otázku. Váš kanál mě naviguje na mé cestě a jsem za vaši práci celého týmu velmi vděčná. Moje otázka je ohledně našeho těla. Víckrát jste to v různých rozhovorech říkala, že se tělo obaluje, aby zvládlo to, co se právě děje. Mm-hmm. Mám pocit, že kila se na mě lepí, i když se snažím zdravě žít. Mohla byste nám o tom prosím víc říci? Je to určitý obranný mechanismus, aby tělo vše zvládalo, co se děje? Děkuji, Dana. Já jsem ráda za tu otázku, protože jsem se tím prošla. Od roku 2019 jsem nastoupila na očistu těla, takže jsem jenom přibývala, přestože jsem jedla pořád stejně nejeli, já jsem to pak začala redukovat. Já nikdy jako stejně moc nejím, jako nezdravě, bílý pečivo neznám a pak jsem vlastně už vyřazovala spoustu věcí a stejně mi to moc nepomáhalo, protože za prvý, když člověk vlastně zažívá svý nějaký duševní procesy, tak automaticky, někdo to má tak, že nemůže vůbec jíst a někdo to má zase tak, že naopak, když se nají, tak se tím uklidní. A ta psychika se mu tak nějak víc rychleji srovná. Takže to je, když teda člověk zažívá svý duševní procesy, tak i podvědomě se potom začíná obalovat, nejenom, že třeba víc jí, ale i když třeba víc nejí, tak to tělo se chrání. A to je první moment. Další moment je, že třeba když máme hodně věcí na zpracování a nestačí to tělo zpracovat, tak ono vlastně ztrácí tím energii. A nejenom teda, že nemá už tolik energie na spalování a tak, ale v podstatě ty nespracované věci se tam štosuje a pak má člověk pocit, že je takový nafouklý. Teď, takže to je další aspekt. No a třetí aspekt je, když vlastně, a teď se do toho kolečka dostává hodně, hodně lidí. Že vlastně se jim začíná odblokovat i fyzické tělo. To je spojení jedno s druhým, emoce, psychika, mentál. Ale vypadá to tak, že vlastně, když z nás odcházejí ty bloky, které máme nazbírané po x inkarnací, tisíce inkarnací, čím starší duše, to se pozná i podle DNA, ty nulky jsou nejstarší, tak tím víc jako prožitých věcí, tím víc inkarnací, tím víc nazbíraných různých bloků po těličku, tak když se začíná čistit, tak vlastně je extrémně přetížená lymfa, tím pádem trpí veškerý spalování a ve výsledku to vypadá tak, že vlastně jsme ze začátku hodně zavodnění, pokud si to nehlídáme a nepracujeme s tím, tak extrémně zavodněný, ledviny se zhorší, čili ta jejich funkce se zpomalí a to je potom na tom těle nesmírně znát. Štítná žláza taky se zpomaluje, protože prostě celý ten organismus je přetížený, játra, všechno je přetížený, tak je moc důležitý neustále s tím pracovat, hodně pít, míň jíst, neustále se proplachovat a pomáhat té lymfě masáže. A těch prostředků je nesmírně hodně, jak s ní pracovat, aby se rozproudila. Teď je tady jedna věc, všichni říkají, tak prosím tě cvič, jo. Tak já jsem teda cvičila, ono pak bylo ještě hůř, protože to tělo, jak bylo ve svých procesech, jak se mi čistilo, tak vlastně bylo ještě přetíženější. Tak jsem potom jako aspoň teda se snažila jako víc chodit, nebo to kolo mi taky tak nevadilo. Ale já jsem vlastně šla jakoby proti větru. Ono spíš potřebovalo, abych mu pomáhala odklízet všechen ten balast, který ze sebe vyloučilo a vylučovalo během té doby toho svého očišťování. Takže jsem teda ještě přidala, že jsem víc pila. Já třeba miluji přístroje, a jsou to bykomy nebo další jiné plazmy, které pomáhají nám taky zprovozňovat lymfu, tak jsem chodila na různý přístroje, na masáže, a pomáhat neustále, aby to odcházelo, proudilo. Ideální je, já miluju, vždycky do vany se dávám sůl, epsonskou, himalajskou, růžovou, ta je taky nesmírně silná, tak se tam nasypu 2 kila soli, aby se to z té lymfy dostalo, z toho těla se dostalo. Prostě snažila jsem se tomu tělu pomáhat, jak to šlo. Je to třeba. Jinak pak člověk už jenom narůstá do šířky a ty orgány jsou k smrti vyčerpaný. O vyčerpání se ani nemusíme bavit. To je taky další záležitost, která je velmi nepříjemná během téhle očisty, která se děje samovolně. My to ani nemusíme se o to snažit.
Čili kdo má pocit, že začíná přibývat, tak vlastně to tělo se začíná zbavovat starých nánosů z minulosti a je třeba mu pomoct. Čili hodně pít, méně jíst, jíst lehké věci, prostě zelenina, ovoce, ale nezapomenout na bílkoviny, protože celá ta konstituce potřebuje, ta svalová hmota potřebuje i to, tu svoji potravu. A hýbat se tak, co to tělo zvládne, nepřetěžovat ho, protože pak je mu ještě hůř. Prostě dělat pro to všechno, aby to odcházelo a aby to tělo to zvládalo. No, každopádně si člověk nepomůže, stejně přibere. A já jsem těžko vždycky vysvětlovala lidem, že oni vědí třeba, jak se stravují, že jim docela dost zdravě a lehce. Teď říkám, jak to, že jako si přibíráš, když vlastně již pořád stejně nejli míň? A říkám, to pochopí jenom ten, kdo to prožije. To se musí prožít, jo. Že prostě najednou se ti valí z toho těla staré věci a ono prostě to těličko přestává zvládat, je přetížený a obzvlášť, když třeba pracuje člověk s energiema, tak je to o to intenzivněji, jde to rychlejš, jde to tak pomalu, takže to je rychlejší nástup, je to dost vidět. A co já ti budu říkat, viď? No tak to je pro diváky, a tady jenom tiše kývám. Jo, že to všichni známe. Tak se říká, to je jako rozum nepochopí, když člověk málo jí a relativně se hýbe, že stejně tloustne, to se musí prožít a stejně to každýho čeká, protože i ta poslední štace, to znamená očištění těla od starých toxinů, nánosů, stejně se bude dít v rámci transformace. Stalo se ti někdy, že ti někdo tvrdil do očí, mně se to netýká, já to tak mít nebudu, já prostě nepřiberu. To se píše, jo. Dokonce i u nás v týmu. A jak to dopadlo? Pracovním tam, kde pracuji. No dopadlo to tak, že jsem si tak jako pousmála a říkám, těžko se ti podaří všecko zastavit svoji transformaci, zastavit svoji očistu, protože to je celý program, který tady funguje pro lidstvo. A říkám si, když se ti to podaří jako klobouk dolů, pak se stejně stalo to, že kila prostě najížděli tomu člověkovi. A vlastně vůbec o nic nejde. Jenom to člověk musí přijmout. A já mám tu smůlu, že jsem vidět, tak mě se to hůř přijímalo, protože prostě ty otázky, že mi lidi posílali diety různý. Oni to mysleli, že bylo milý. Já jsem na to byla ráda. A ještě naštěstí mi teda nikdo nepsal, paní šerfa, nežerte tolik, jo. Mi teda nikdo nenapsal. Většinou to bylo laskavý a láskyplný. Takže dostala jsem víc diet. A různý recepty, jak si pomoct. Ale některý lidi byli moc hodní na mě, že mi i posílali léčivou energii, abych zhubla. A doporučovali mi všechny možné terapie. Bylo to milý. A já říkám, já se tím stejně musím projít, ale jako pomoc je to důležitý a velmi, velmi důležitý. Takže já jsem pak ani nemohla držet diety, stejně jí málo a jako zdravě, takže jak ještě dietu, to už nešlo. No a naštěstí už se to začíná obracet. A ten bod zlomu tady je, jsem za to moc ráda. Já jsem věděla, že to jednou skončí, všechno jednou končí. I ta očista toho těla jednou končí. Akorát, že to tady bylo od roku 2019. 4 roky. Stalo to za to. Tak já jsem starý Metuzalem. Taková stará DNA, takže zkušená. Někdo to má rychlejší a kratší. A tak jsem to přežila. To máme velkou radost. A moc ti to sluší, Alžbětko. Děkuju. Dobrý den, na Alžbětku mám jeden dotaz. Bude zase někdy v Brně jako dříve, známý z Křišťálové univerzity a pak setkávání v Brně. Už jsem ji dlouho neviděla, paní Iva. Já se přiznám, že všechny své přednášky poslední roky jsem pozastavila, protože jsem byla fakt přetížena jako, nejenom jako světelný pracovník, ale i svou vlastní očistou. Takže a ono ten covid tomu nějakým způsobem pomohl, nebo to do sebe zapadalo všechno. Ale když bude líp a líp, což se to pomalinku lepší, tak já bych zase ráda začala s přednáškama. Já to miluju být propojená s lidmi, miluju i do toho přidávat meditace a sdílet s lidmi to, co zažívám já, tak většinou ty lidi taky. A Brňáci jsou úžasní a tam se prostě vždycky cítím moc dobře.
Dobrý den, velmi milá paní Alžbětko. Zajímá mě váš pohled, protože jste zkušená terapeutka a máte dlouholetou praxi v rozmanitých zkušenostech, které vám přinášejí i rozhovory s různými hosty. Předem mockrát děkuji za pozornost, vstřícnost, za vše, co pro nás všechny děláte a za vaši odpověď. Přeji vám hodně zdraví, energie a pohody. Budou dvě otázky. Otázka číslo 1. Prosím o váš pohled na situaci. Již po dobu asi půl roku pozoruji, že mě velmi příjemně vibrují chodidla. Je to velmi příjemná energie, která jakoby proudí skrz chodidla dál do těla. Vysledovala jsem, že je to tím, že často sedávám u studni a náš kocour je hned vedle mých nohou, ale nedotýká se mě. Je to proudění energie do chodidel a cítím to už delší dobu. Poté kocour odejde a já už to necítím. Mám pocit, jako bych měla potom naplněnou kapacitu energie. Opravdu se cítím lépe, než jsem byla ve chvíli, kdy jsem si položila nohy na studnu. Je možné dle vašeho pohledu, že na to mají vliv domácí zvířata? Adriánko, co se týče zvířátek, tak to je věc už prastará. A obzvlášť kočky mají obrovskou schopnost odebírat negativní energii z míst i z lidí. Někdy mě teda mrzí, ale já myslím, že to ty domácí zvířatka dělají i rády. Že třeba když jeho páníček, panička jsou hodně nemocní, tak oni to vezmou na sebe a pak sami tím trpí. Obzvlášť jejich ledviny a další jiné věci. Takže v přírodě ty zvířatka nemají nemoci, které mají domácí zvířata. A to jsou vlastně lidské nemoce, ať rakoviny a cokoliv možného na sebe vezmou. Tak je to takový dvojsečný. Na jednu stranu to zvířátko moc rádo pomůže tomu člověkovi a na druhou stranu samotím pak trpí. Dobrý den, paní Alžbětko. Tímto vás srdečně zdravím a děkuji za prostor otázkám a odpovědím. Můj dotaz tedy zní, kam se poděla Ivet Ivankiva a proč už ji nedáváte prostor ve vašem pořadu? Její sdělení ze čtení akášických záznamů z roku 2020 o nadcházejícím dění ve zpětném chodu událostí byly naprosto přesné. Děkuji a jsem s přátelským pozdravem paní Darina. Docela jsem ráda za tu otázku, protože často se nás lidi ptají, jak to, že už ten člověk nevystupuje v cestách a nebo zase někdo nový přišel. Ono totiž, jak máme své procesy a jak je to nesmírně náročné, obzvlášť mezi duchovníma lidma, my to cítíme silněji, intenzivněji a víc. Tak někteří se na chvilku upozadí, protože třeba na to nemají náladu, energii, sílu, anebo protože prostě chtějí v těch procesech být v sobě a nějakým způsobem to s nima nerezonuje, že by teď chtěli být vidět a slyšet. Tak třeba taková little grandmother, Keisha se myslím jmenuje, tak jeden čas byla neustále vidět a slyšet, což bylo moc příjemný, pak najednou se vytratila a takhle to se spousty duchovníma lidma, že si potřebují dát pauzu, potřebují chtějí být v ústraní ve svých procesech, tak takhle to má spousta lidí i u nás. Takže třeba někdy stane, že někdo je u nás často nebo méně často a pak najednou zmizí a my to musíme respektovat, protože prostě sami víme, že jak je to náročný. Dobrý den, mám prosbu, jsem nemocný, mám diabetes 2. stupně a spánkovou apnoi. Pomůže mi někdo z vašich přátel se uzdravit? Je mi 55 let, děkuji. Asi myslí přátel cest. Pán. Nicméně já bych se na to podívala celistvě. Ono mít diabetes může mít více důvodů. Většinou jsou to věci schované v nás na emocionální, teď se bavíme o té emocionální úrovni, tak většinou zatím stojí strachy, traumata a tak. Tak já bych doporučovala, ještě ten člověk je relativně mladý, tak podívat se na to, co tam zatím je. No a z hlediska fyzického těla, tak to znamená, že játra, slinivka a další jiné orgány jsou přetížený, hůř fungují. Čili podívat se na to komplexně, zpracovat si to téma a pomoct tomu těličku, aby nabralo sílu a bylo odolnější vůči tomu. A samozřejmě existují i přírodní produkty, věci, které pomáhají vyrovnávat hladinu cukru a vlastně nahrazují i chemie.
v rámci léků, které se podávají při cukrovce. Čili já bych doporučila najít si, v cestách máme xxx možných terapeutů, lidí, kteří nabízejí pomoc nebo aspoň úhel pohledu, aspoň cestu, tak co ho nejvíce osloví, nebo co vás nejvíce osloví a začít to zpracovávat, proč vlastně ten diabetes. Alžbětko, jedna paní anonymní tady prosí, jestli by mohlo být vysílání o mistrovských číslech 11. A prosí tě, jestli by si poradila, jak na kvalitního muže, protože přitahují s kamarádkama pokrytce a slabochy. Děkuji předem, kdyby to šlo za radu. Já na to mám jednu nejlepší radu. A sice, čím víc člověk na sobě pracuje, tak tím potom přitahuje lepší partnery, čili čím silněji si zpracovává své bloky, svoji minulost a své programy, tak tím větší šance, že budeme šťastnější. To je prostě zákon, který bohužel my neobelžeme. Takže jsou ideální rodinné konstelace, další jiné terapie tím směrem, zpracovávat sám sebe, zpracovat si vztahy v rodině, partnerství. A tím bych začala a tím bych i skončila, protože když už člověk má vyčištěno, tak automaticky přitahuje vlastně to, co si přeje v tom nejlepším svém smyslu. Ale je to někdy velká dřina a je to proces. Je to někdy dlouhá cesta podle toho, jak to tam máme zablokovaný nebo ne. No a co se týče těch čísel, tak já miluji numerologii, miluji čísla, ale zase to vidím střízlivě v tom smyslu, že třeba znám jedenáctky, které jsou prostě velmi radikální, svým způsobem to může být i velmi náročný člověk. A pak znám jedenáctku, která to má zpracované a používá tu sílu meče, tu sílu slova ve správný čas, na správném místě a má to prostě dobře vyvážené. Takže zase je to o tom, kdo jak moc má velké bloky, tak třeba se říká o šestce, že to je číslo harmonie, lásky a jens. A já znám třeba šestky, které jsou velmi nevyvážený a destruktivní a až třeba zlý. A pak znám šestky, které opravdu tu lásku žijou. Čili není to jenom o tom čísle, ale je to hlavně o tom, co, jak, kdo, kolik má zpracováno, vyčištěno, zvědoměno a tak dále. Čili já jsem vždycky brala tu numerologii jako orientaci, načíst toho člověka tak jako v základu, ale pak na něj zjistí, že ta dvojka je úžasná, protože prostě překonala všechny ty překážky té dvojky a už je jenom ty výhody, ty dobré vlastnosti. No a ta jiná dvojka, kdo jen si narozen ve dvojce, to má zase hluboce nespracovaný, tak jenom si říkáš, tak to ještě dost materiálu na zpracování. Prostě zkrátka dobře je to o tom, kolik toho v sobě nosíme a jak se k tomu stavíme a jak to zpracováváme nebo ne. Teď jste v cestách k sobě, tak jakou radu asi můžu dát, než hledat cestu k sobě a pracovat na sobě? Že? Vy to tady holky znáte. A vyplatí se to. Ano, a moc. Chtěla bych se zeptat, kde a jak čerpá Alžbětka sílu a jak se má paní maminka. Moc se mi líbila. Děkuji, Alenka. Maminka už nechce natáčet humor, protože říká, že humor došel. To její fyzické těličko není na tom úplně ideálně, ale je statečná, šikovná a drží se a bojuje statečně. Nemá nějakou těžkou nemoc, to ne, ale má svůj věk. Ale je pořád optimisticky naladěná a to je hlavní. Tak já ji budu pozdravovat. A kde já čerpám energii, ono se to mění podle toho, čím si procházím. A teď momentálně čerpám energii, vlastně já neustále čerpám energii nejvíc v přírodě. Tu všichni asi milujeme tady. A to mi tady dává úplně největší smysl poslední dobou. Nicméně věřím v lidstvo a já vím, že to dáme, že to dokážeme. No a nejvíc energii teď začínám čerpat ze 4D, se přiznám. A to jsem teprve jenom začala. Takže až budu vědět víc a mít víc, tak o tom budu víc ještě dál předávat informace. Už se moc těšíme. No. Paní Ivetka se ptá, podle čeho si vybíráš hosty do cest k sobě? Někteří se přihlásí sami, někteří si vybíráme
Podle toho, jestli tady jestli jsou osvědčení, často si diváci o ní napíšou. Takže já, protože my tady jsme pro diváky, pro vás, tak samozřejmě znova toho hosta pozveme. Takže někteří přichází na pozvání, na vyzvání, někteří si vybereme sami, někteří se teda vybereme sami a někteří se i sami přihlásí, že by chtěl něco předat lidem, což taky většinou neodmítáme podle toho, co může předat a jak to může předat. Srdečně zdravím Cesty k sobě a hlavně paní Alžbětku. Před 3 roky mi vyskočilo první video s Alžbětkou. Myslela jsem, že je náhodou, ale po pár videí jsem zjistila, že to tak má být. Ne vždy mě dané téma oslovilo, ale rozličnost téma mě aspoň zvýšilo a rozšiřovalo vědomost. Moc si toho vážím. Děkujeme. Paní Jarka píše, jsem asi napůl probuzená, ale nedokážu vše tak rychle vstřebat a najít svou cestu. Chápu spoustu věcí, ale instinkt ne vždy mám správný. Prosím, poradila byste mi? Velice děkuji. Instinkt a intuice je většinou takový tichý hlas, ten nejtichší, který vlastně se nám podaří zachytit hned pro počátku, a když ne, tak tam to třeba přibíjí vlastní strachy, vlastní negativní zkušenosti a tak. A je to těžký se naučit rozpoznat, co je intuice a co nám tam říká rozum, anebo nějaká nepříjemná negativní zkušenost, nebo to může být strach, cokoliv. Čili je to práce. Je to fakt těžká, náročná práce a já s tím taky pracuju, jak jsem už říkala, nedávno 30 let v kuse. To jsem byla ještě žába malá, mladá, ale věděla jsem, že bych moc ráda se řídila intuicí a že do toho dám všechno, aby se mi tak podařilo, protože mně to připadalo jako nejdůvěryhodnější záležitost v tom našem bytí, protože ten rozum má své omezení, zkušenosti, znalosti, informace taky mají své omezení a ta intuice je vlastně nejvyvinutější. A hlavně ona obsáhne jeden pocit, jedna myšlenka obsáhne obrovskou škálu všech možných věmů. Takže pracujte na tom, vyplatí se to. A ne vždycky to je fakt lehký. Protože v dnešní době třeba něco intuitivně cítíš a následuješ to, ale protože je nesmírně rychlá doba a všechno se nesmírně rychle mění, takže přesto, že jsi se intuitivně rozhodla, pak zjistíš, že sice to bylo v pořádku, ale situace už je jiná a teď by jsi se rozhodla jinak. Protože prostě ta situace tomu neodpovídá. Tak to změníme. Tak to změníme, ano, přesně tak. Tak co máme dál? Mezi hosty se celkem často objevují krmelci a motači, kteří jen využívají období velkého probuzení a lapají právě ty, kteří se ještě v nově nabité úrovni vědomí neorientují a jsou ochotni věřit, ale ještě necítí. Pan Hamidal Ciki. Docela jsem ráda za tu otázku. No, to vlastně není otázka, to je takové jakoby informace. Ale jsem docela za ní ráda, protože často se mi diváci ptají, a co si mají myslet o tamtom člověku a o tomhle. Já se teda snažím do cest nevodit ty, kteří opravdu jenom zatím jdou a dělají to vědomě. Protože to je nesmírně nebezpečné a já bych to divákům určitě neudělala. Na druhou stranu. Často říkám, že kdybych měla selektovat lidi, za který já 100% ručím, tak vlastně nemám tolik lidí na vysílání, tolik hostů na vysílání. Opravdu by to tak bylo. Protože prostě ty, který mám skutečně prověřený a kteří mají tak málo bloků, že oni nezakopnou, že je tam nějakým způsobem neupřednostňují ty své programy a bloky, že to je nesmírně složitý. Takže neustále je to ta volba, kolik to přinese těm lidem a kolik ne. A je tady ještě další volba. Často se mi stává, že někdo říká, prosím tě, to, co já nemůžu poslouchat, protože prostě to mě vůbec neoslovuje. A jiný zase, no to mi teda moc pomohlo. Takže někdy si říkám po nějakém vysílání, jestli jsem udělala dobře, tak většinou mě pak někdo napíše, děkuji vám, moc mi to pomohlo, tak to mi vždycky pohladí. I když třeba to je daleko užší skupina lidí, ono to je totiž nesmírně relativní. Takže záleží na tom, na jaký úrovni my jsme. A někdy, bohužel, potřebujeme i takového více zakarmovaného průvodce,
aby nám pomohlo si odpracovat svoji vlastní karmu, očistit se. Takže nic se neděje náhodou, ale jak jsme se chvilku bavili o té intuici, není nad intuici poslouchat svoji intuici a někdy třeba ani nepotřebujeme tak tvrdou lekci, abychom prostě se očistili a proto nám ta intuice pomáhá selektovat a říká, tiše nám říká, hele, podívej se, jak se chová, podívej se, jaký má rodinný život, co ty na to? Moc mě zaujalo, jak paní Alžbětka mluvila o tom, koho konkrétně žádá o pomoc. Příběh s bolavým zubem. Bylo by možné uvést i další bytost s čím, která může pomoci, krom andělů vyššího já. Moc děkuji. A pak nějaký vlec aktuálního vývoje, ten už byl, paní Sonka. Ono, každý to máme trošku jinak nastavený. Já miluji anděly. Jeden čas jsem pracovala hodně s mistry i s přírodními bytostmi, tak třeba někdo má hodně blízko k přírodě a může žádat i přírodní bytosti, může žádat i stromy, přírodu, která jim odebere tu bolest. Čili záleží i, jak to má člověk nastavený, co cítí, poslouchat svůj cit, svoji intuici. Někdy i skřítkové pomůžou rozťát se někdy. Schovat maložku. Třeba. Ale i vyléčit zub, nejsou to jenom rošťáci, čili od mistrů přes Elohimy až po anděly a těch bytostí je mnoho. Elfové jsou taky úžasní. Někteří. Někteří jsou přísní. Někteří ti říknou, zpracuj si tohle z toho a pojď ti pomůžu. Alžbětko, to mě teď napadá otázka sama za sebe. Když žádáme přírodu, když nám stromy nebo příroda pomáhají, vyčerpáváme je tím? Nebo dokážu si poradit s tím naším odpadem energetickým, co tam necháváme? Ještě jsem nezažila strom, aby ho nějaký člověk totálně vysál a on pak umřel. To ne, ale třeba já, když žádám přírodu nebo něco po ní chci, a i třeba, že tam jdu vyzbírat houby, který já teda už dávno nejím, takže tam nezbírám houby, ale dříve jsem milovala sbírání hub. Tak jsem se snažila vždycky vyrovnávat energie. To je zásadní, tak beru s sebou tašky. Dneska už od přírody tolik neberu, jakože nezbírám moc houby, ani kytičky tam netrhám. Teď to udělám přesně opak, snažím se jí prospět a jí podpořit. Tak tašky, vyzbírávat odpadky, když je třeba, já nevím, vidíš tam nějakou pramínek, studánku a teď je to zanesený, tak bojujeme za lesy a děláme všecko možné, co můžeme, čili je dobrý vyrovnávat energie. Vždycky se vším všude. Nebo minimálně poděkovat. Minimálně poděkovat, ano. Ale ta taška navíc, obyčejná igelitka, vůbec nikomu neublíží a jenom to té přírodě pomůže. A to vůbec ještě nemluvím o tom, že třeba, když tam někdo rozbije láhev a na to stoupne zvířátko, a další jiné věci, že to není jenom o tom, že se tam válí plast, ale je to i o tom, že tě zvířátku to může i ublížit a uškodit. Co si myslíte o Petrovi Davídkovi a na co byste se ho ráda zeptala, kdyby to šlo? Moc se nám po něm stýská, nám všem tady ve studiu. Měli jsme ho rádi a na co bych se ho zeptala? Vlastně to, co se teď děje, tak konečně dochází na jeho slova. On to viděl jako ve starých programech, ve starým nastavení, čili mělo to být víc katastrofický. Naštěstí, jak jsem řekla už nahoře, to zmírnili. Tak bych se ho zeptala, jestli je spokojený. Já myslím, že by řekl, že jo. Ale odpověděl by, že teda musíme mít velkou trpělivost. A tomu se přidávám. Chce to obrovskou trpělivost. Ale chybí nám. Jak se v Alžbětkových očích proměnila doba oproti začátkům televize v Cesty k sobě? Byl tam větší idealismus i naděje, paní? No, rozhodně, to určitě. Když začínáte něco nového, tak jste takový pionýrský, takže já jsem objevovala spoustu věcí i sama sebe. Žádná úžasná moderátorka jsem nikdy nebyla, ale snažila jsem se, ale mě to nesmírně, prostě bylo to takový pionýrský. Teď už mám něco za sebou. Idealista, takový realistický idealista, nebo idealistický realista jsem stále ještě. A ono je to dobře, já se to nechám, protože z pesimista asi bych nechtěla být a asi se ze mě taky nikdy nestane pesimista. I když teda některé situace nás docela dost na nějakým způsobem ovlivňovaly, ale pořád jsme věřili. Ta víra asi zůstala chvilkama jako poslední. Tak naštěstí se blízká na lepší časy. Jo.
to víš, že to je rozdíl mezi začátkem a pokročilým stavem. 16 let nám bude letos na podzim. Mm-hmm. To už je pěkná řádka let. Je to jako s tím ovocem, no. Když si zasadíš, tak... Nebo to je jako, když máš to jaro, všechno je tak krásně zelený a pak ta zeleň nabírá takové hloubky a moudrosti. Mm-hmm. A pak... Takže asi je to všude stejný. Děkujeme, že jste to vydržela takovou dobu. Co pro Alžbětku v tom množství informací byl takový ten aha moment? Nebo co ji změnilo na začátku úhel pohledu, paní Vlaďka? Záleží, jak to ta paní myslí. A ať je to ve vztazích, v naší ezoterické scéně nebo v spirituální scéně, tam bylo hodně aha momentů. A je to všechno o zkušenosti, o moudrostech života, světa. Bylo jich tam hodně, já teď si asi nespomínám nějaký nejsilnější aha moment. Jak jsme se předtím bavili o tom idealismu, tak když jsem vlastně do toho vstupovala, u nás se tomu říká ezoterický rybníček. Já mám radši spirituální svět, to zní líp. Takže když jsem vstupovala do toho ezoterického rybníčku, tak jsem našla s velkým nadšením a idealismem. Ale protože jsme všichni nedokonalí, tak jsem o něj přicházela. Ale i o ten svůj vlastní idealismus, to není jakože nadšení ze všeho a ze všech. No a pak se to dostalo tak nějak úplně do někam jinam a teď jsem spokojená, nějak to vnímám všechno ve středu, tak se snažím o vnímání nás všech v určité realitě, která je samozřejmě proměnlivá. Jsem to moc neřekla, že nic konkrétního. Čili aha momentu jsem měla hodně. Asi jako všichni lidi, když něco začínají a pak vlastně sbírají zkušenosti a říkají si, ježbole, jak jsem mohla být tak naivní. No, to známe, že? Ano. Ano. Ale díky za tu zkušenost. Ano, díky za tu zkušenost. Ale to je jako dítě, že jo? To dítě taky po něm nemůže štít, aby všechno hned vědělo a všem si prošlo. Takže já jsem do toho vstoupila jako dítě a myslím, že už snad úplně dítě nejsem. Po všech těch zkušenostech. A že vždycky byly dost intenzivní. I v tom dobrý svá smyslu. Alžbětko, mám tady poslední otázku. Ano. Akorát mám takovou obavu, že už jsme na ní asi odpověděli. Milá Alžbětko, zažila jste v životě nějakou situaci, pro kterou dosud nemáte dostatečné vysvětlení? A co byste doporučila lidem, kteří vnitřně cítí, že by měli přestat jíst maso, ale jejich tělo maso vyžaduje a bez něho se necítí dobře? Děkuji za odpověď a přeji vám i dalším pracovníkům cest k sobě a mír v duši a vytrvalost v dalším konání. Paní Daniela. Ono, ale to je docela dobrá otázka s tím masem, protože já si myslím, že na to člověk, nemyslím si, ale jsem o tom přesvědčená, že na to člověk musí dozrát. Mm-hmm. Protože každý máme jinou tělesnou konstituci. Lidi, kteří jsou hodně zemitý, tak by měli pomalu nebo prostě poslouchat to svý tělo, které nedokáže jako rychle na lostnutí prostě přešaltrovat a druhý den prostě už přestat jíst maso, protože to jejich tělo je zvyklý na určitý vibrace. A na určitý poměr sil, energií, které to tělo přijímá. Čili by měli to své tělo poslouchat a ubírat. A třeba aspoň jíst zdravěji, jako zdravější maso a pomalinko ho ubírat. Když chtějí se stát vegetariány, tak pomalinko ho ubírat. Prostě to tělo poslouchat a respektovat ho. Já to měla jednodušší, protože pracuji duševně. Kdybych měla pracovat fyzicky někde v dolech, určitě bych se odpojila od masa pomalejš. Kdo ví, jestli, jak bych to měla, vůbec nevím, tak bych to nahradila jinýma bílkovinama, ale dobře. Nebyla jsem nikdy moc zemitá, nejsem zemitej typ, takže o to jsem to měla lehčí. Čili respektovat to tělo a poslouchat ho. Ladit se na něj a pomáhat mu, jestli teda člověk cítí a vnímá nějaká jiná část toho člověka, třeba ta duševní část toho člověka, že chce teda se od toho odpojit, tak respektovat to tělo a jako položit se na ten jeho tok, na ten jeho proud a pomalinku ubírat. A někdy se stává, že třeba lidi se i vrátí na zpátek, že mají propad. A to se třeba stává při různým zpracování tématek, že třeba najednou si v nějaký velký nepohodě psychický
a si říkáš, tak bych potřeba se nějak uzemnit. A někteří lidi to maso si zrovna dají, protože je uzemní, je sklidní. Co? Tak jo, když prostě to tělo si o to řekne. Prostě mít respekt vůči tomu tělu. A najít vždycky nějaký kompromis. Neznásilňovat ho, nebýt k němu tvrdý a necitlivý. My ho moc potřebujeme, bez něho bychom tady vůbec vlastně nebyli. A podle toho se tak k němu chovat. Myslíš si, že jsme na mase i nějakým způsobem závislí? Jak do? Jak říkám, ty zemití lidé, kteří mají jiný vibrace, než třeba ty jsi vzdušný člověk, takže pro tebe se odpojit od masa je jako, když prostě zítra druhý den staneš a dáš si jinou snídaní. Prostě pro tebe to není nic těžkého, ale pro některé lidi je to velmi těžké. Čili pracovat sám, každý to máme jinak. Právě pokud si můžu ještě přispět nějakou svoji zkušeností, tak taky jsem se jednoho dne rozhodla přestat jíst maso, protože mi nedělalo dobře. A prožívala jsem u toho stejné pocity, jako když jsem se zbavovala jiný závislosti. Mm-hmm. Já jsem uviděla a cítila, že jsem na tom nějakým způsobem závislá, mm-hmm. že to tělo už to nechce, mm-hmm. ale ta závislost mě k tomu nutí. Takže jsem nejdřív, jako šla jsem postupně, nejdřív jsem jedla jenom ryby, pak už ani ryby, mm-hmm. ale věděla jsem, že jsem závislá. Vidíš to, ale poslouchala si to svý tělo mm-hmm. a nesebrala jsem mu všechno hned najednou, mm-hmm. protože asi by to nezvládlo mm-hmm. psychicky a fyzicky. Mm-hmm. Ale třeba mě, když bylo úplně nejhůř, a, nebo když jsem třeba pracovala víc fyzicky, tak jsem si dávala vajíčka mm-hmm. a ty mi perfektně nahradili maso. Mm-hmm. Když mi chybělo, jakože tomu mému tělu mě nechybělo, ale tomu mému tělu, tak jsem si uvařila pár vajíček, nebo jsem si prostě udělala míchanici a tělo bylo spokojené, dostalo to, co potřebovalo, ty svý bílkoviny právě, který potřebuje právě na stavbu svalů a právě na fyzickou práci a byli jsme všichni spokojení. Takže ne, že jsem mu nedala vůbec nic, ale udělala jsem mu vajíčka svýmu tělu a pak jsme byli všichni spokojení. Alžběta, tak jsme to odlehčili na konci. Já ti chci z celého svého srdce poděkovat za všechny odpovědi na otázky i za všechny diváky. A je přeci jenom ještě něco, co by si chtěla zmínit, sdělit? Já bych chtěla poděkovat divákům, že jsou tady s námi, že nás podporují, protože bez jejich podpory, bez vaší podpory, my bychom to nezvládli. A obzvlášť tí z covidové době. A prostě, jak už jsem jednou řekla, přišli jsme o svého mecenáše a je to na nás hodně znát. Takže bez vaší podpory bychom asi přestali existovat. Čili tím, že my negenerujeme peníze ve velkým, moc negenerujeme peníze jako cesty k sobě, tak bez podpory bychom asi nepřežili. Takže moc děkuji a moc děkuji úžasnému týmu, který mám. Takové plné včely jste, které jste moc obětavé. Takže děkuju všem, vám všem. A já chci poděkovat za tebe, že jsi to nevzdala. Opět děkuji za celý tým a za diváky, že tady jsi pořád s námi a že nám ve velkém pomáháš, aniž by si to třeba i uvědomovala. Děkujeme.